Tak, přátelé, jsme v Pardubicích. Tohle je firma, se kterou spolupracuju už opravdu dlouho, stablecam.com, a dneska mě tady čeká Filip a my máme takovou akci na Radio Kiss, letíme balónem, jo? A on mi zavolal, že by měl pro mě takovou jednu super věc. Tak schválně. Nazdar, Filipe. Čau, Michale. Čau, prosím tě. Já jsem slyšel. Nazdar, čau. Tak. Ahoj, to je Filip. A ty máš pro mě prej nějakou super věc, která by nám v tom balónu pomohla. Ty máš tu šilerovou akci s tím balónem, že? No. Ty chceš vysílat z balónu jako rádio. No, počkej, já potřebuji vysílat, ale já potřebuji hlavně, aby mi tam jela konzole, na které budu mixovat nejlepší devadesátky. Potřebuji tam dva noťasy a asi 4 bedny připojit. Takže jako hodně šťávy. Hodně šťávy za málo muziky. Hodně šťávy za hodně muziky, ale... Tohle to je asi to, co by tě to mohlo vyřešit. Ty krása. Delta. To je nějaká mega powerbanka, nebo co to je? Hele, to je prostě elektrocentrála na baterky. Aha. Akorát to nesmrdí, nečuní, je to na baterky. Je to ekologický. A je to ekologický. Tak počkej, pojď, musíme to rozbalit, já už tady vidím nějaké parametry. Ty krás. Počkej, chceš mi říct, že z toho můžeš nabít noťas, tablet, mobil i drony, jo? Hej, solární napojení, kecáš. Jo, počkej, ty takhle maličký, já myslím, že to je nějaká mega kráva. Ukáž. No, kilowatt hodina šťávy. Kilowatt? Jeden kilowatt? No, 1,26 přesně. Aha. Umí to 1800 W normálně jako ze zásuvky 230 V. Tady máš mezinárodní konektor, takže do toho můžeš píchnout prostě no a... spotřebič v Itálii, v Německu. Všude, jo. A prosím všude, tě, a teď, když tady dám všechny 4 zásuvky, to mi utáhne, jo? No jasně, to mi. Jasně, když 18, tam teda nedám, když tam nedám... 1800 W, tam můžeš připojit rychlovarnou konvici, nebo třeba grill kontaktní. Nekec. A můžu i to jako, jo, to no, mi utáhne. Ty krásu, počkej, vyndej mi to z toho šílený. O, jasně, ano. Kolik to má kilo? 14 kilo. Lidičky, čumte na to. Jasně. Jo, a tady ještě máš teda, tady máš možnost. Hele, jo. Tak to zapneš. A máš tady přehledný displej, kde ti to ukazuje. Jasně. Vyplá prv. Ano. Tak. Ukazuje ti to, kolik nabíjíš, kolik vybíjíš. Ano. Když k tomu připojíš spotřebič, tak kolik ti zbývá hodin, až se ti to vybije na nulu. Jo. A nabiješ to za 2 hodiny z 0 na 100. To je nejrychlejší nabíjení. A tady na druhé straně máš prostě zase ten port na jasně 230, jo? No, jasně. A tohle je co? Tohle je do... To je do auta, nebo jako autozapalovač, jo, na 12 voltů, takže tam... Počkej, že můžu ještě, jako tohle nabiju i z auta, jo? Nebo... No tohle je jako autozapalovač, to tomu můžeš píchnout třeba kompresorovou chladničku, nebo já nevím, nějaký nabíjíš na iPhone, nebo jo, to jo, jo. A můžeš to nabíjet i z auta, no, tady na to máš konektory. A dobíš to ze sítě, z auta, anebo solárně. A to jste připomněl, že proto mám ještě jeden dárek. Nekec. Počkej, jak nerozumím, jak solárko? No prostě potom připojíš solární panel. Jakože tuhle věc nabíjím ekologicky jako ze sluníčka pěkně, jo? Že nepotřebuji prostě to dávat do zásuvky. Tak to. Ukaž to, pocit, to se mi líbí. To se mi líbí, přátelé. Počkej, a můžu Filipe, můžu z toho popřípadě nabít i můj elektromobil nějak? Hele, kolik máš baterku v elektromobilu? 62, tak nějak, no. 62 kWh. Tak v tomhle máš 1,26 kWh, takže když se někde zapomeneš, tak tam natlačíš 10 kW. 10 kW, to je dobrý. Takovou jako rezervu, mít no. Rezervu v kufru. Oh. Jo, to jde, 10 kiláků, super. Hele, ukaž mi ty solární panely, to mě zajímá, to je bomba. Delta. To jsem netušil, že to jako šlo až takhle dopředu. Wow. Jste solárek. 160. A to rozložíš jako na zahradě, na sluníčku a prostě třeba od 9 do 15 hodin jako nabíš, jo? Jo. Hele, zkoušeli jsme to, 160 W panel nám dává 150 W, když je takhle hezky, takže... Prostě a můžeš to jenom rozložit, jestli to, jo, jestli to jde, Filipe? To je fakt velký, když to fakt, rozkává. Jo? No, to je sice takhle tenký, aha. Když to rozložíš, tak to má tak 2 metry možná. Solární panely. Krás. Jasně, zips, ano. Tak. A ta brašna, no, já... jako stojánek. Já bych chtěl pozdravit všechny fanoušky Rádia Kiss.
Tohle nám zachrání led v balonu, z toho pojede prostě celý balon, přátelé. Takováhle malá bednička a uděláte z toho neskutečnou party. Aha, wow. A prosím tě, to je co? To jsou Němci, Američani, Číňani, Japonci? Takhle, ta myšlenka byla počata v USA, ale samozřejmě se to vyrábí v Číně. Jasně, OK. No, takže tady máš ten solárek. Aha, jasně, kabely, ano. Jo, a je to takováhle plástek. To je fakt to velký, ano. A to prostě rozložíš na tu zahradu, jo? Tak, tak. No tak to je bomba. Prostě připojíš, jo? To je nádhera. A k tomu jsou dva solární panely, nebo jenom jeden? Já ti dám dva. Jasně. Ale musíš se koupit zvlášť, jo? Mm-hmm. Dáváme samostatně. Ano. A kolik jsi říkal, že ten jeden solární panel dá, ten výkonnější? Tohle je ten nejvýkonnější, to je ten 160W. Mm. A jako reál při normální používání, tak 150W, 155W do toho dostaneš. Takže když máš dva, tak nabíjíš prostě 300W. Ano, ano. A tu deltu nabíješ za 5 hodin. Wow, no tak to je bomba. To je pecka. Super. Takže prostě nejsiš odkázaný jenom na zásuvku, ale vemeš to někde na cestování. Přesně tak. A seš v Chorvatsku, seš ve Slovensku, seš prostě v Beskydech někde, kde je hezky a nabíjíš ze sluníčka. Teď jsme zrovna vybavovali třeba Pepu z autosalonu. To jsem viděl, Pepa, počkej, on má takovou tu přezdívku na Instači, Pepa. Expert Pepa. No a ten má od nás právě deltu, dva panely a byl úplně šťastný, že nemusí brát do auta smrát na centrálu, že bude sobě stačit jinak na solárek, úplně dokonalé. Pecka, tady ještě ukážu ten manuál, ty, no to je pecka. Super. Filipe, dneska děkuju. Ráno se stalo. Vrátím. A vy už, myslím, že 12. máme ten let v balonu, tak prosím tě, jestli tam nebudu mít žádnou šťávu, jestli mi nebude hrát noťac, konzole, a všechny bedny, no tak. Tak to pustím z toho balonu. Hele, díky moc a připomínám, tohle všechno si můžete pořídit. Hele, půjčujete to nebo ne? Nebo se to musí jenom koupit? Ale dá se to půjčit Biofems Rental, v rámci videotechniky, jo? Takže jasně. Už se dá půjčit právě tady. My tohle napřímo nepůjčujeme zatím. Jo? Ano, ano, super. A prosím tě, kdyby si to chtěl koupit, tak kolik třeba taková věcička jako stojí? Jestli to není to tajná asi informace? Ne, to není, záleží, kde to seženeš v akci, ale doporučená cena je 37 990. Jasně, 37, wow, pecka. Tak jo, takže Delta, stablecam.com. Díky moc. Díky, Filipe.